proti Dokšic. Můžeme si připomenout to, jak se vůbec do finále Upper Bracketu dostali. My jsme viděli vlastně celou cestu Hypomany, jak jsme v skutečnosti. Kluci odkástili tu jejich BO1 na začátku proti Lidové Gaming, což bylo mimochodem dost jako dramatické utkání. Tam chvíli Lidové Gaming vypadalo, že by to mohlo i zdramatizovat. Nakonec teda vypadli. Intu Hypo teda se potkali s Inae Lutea, aka GLB. Část GLB. No, kdo ví, jak to v dnešní době máme nazývat. Každopádně Hypo teda zvládli 2-0. Možná jsem očekával větší odpor Inae. Nakonec Hypo to zvládli skoro až jednoduše. A postoupili teda do finále Upper Bracketu. Dokšic ti to měli možná jako podle výsledku zdánlivě jednodušší, protože VKT Cowboys přece jenom je jakoby poslední tým z té protější skupiny, takže jako relativně snadný meča. Potom šli na rozbíječi, které zvládli 2-0, což si myslím, že bylo velké překvapení, protože rozbíječi patří vždycky k favoritům těch turnajů a to, že vypadli 2-0, asi ne úplně každý očekával. No. A teď je tady to finále APRu. Hypomaniacs, Dokšic, here we go. Já jsem k tomu všemu chtěla říct něco hrozně chytrýho, ale úplně mi to vypadlo, takže budu radši mlčet asi. Tak dík za pomoc. Já už si statistiky asi neberu, protože těch statistik tady toho mám sepsaných tolik, že už asi mám toho rost. A hlavně ban Vyspy asi je jedna z věcí, která nás nepřekvapí a která teda bude stále udržována. To už je taková tradice těchhle z těch zápasů. Znovu jo, potkali se dva týmy, které oba dva Vyspu mají rádi a ví, že to nechtějí dát tomu protějšímu týmu a nemají šanci si to sami vzít, takže Vyspa pryč. Ban Windrangerky? Nebo Windrunnerky? Windranger? Windrunner? Jak to teď je? Windranger. Já se schválně podívám. Runner to bylo předtím. Windranger, jo, je to tak. Je to tak. My bad, sponzorovaný komentátor. Blbý. Anyway, konečně ban Windrangerky. To naprosto chápu, protože mi přijde, že Hypomaniaci hráli snad v každý hře? No, ne. Nevím, jestli to je v každé hře. No, hráli v každý hře, v který mi nevzali protihráči. Hypomaniaci hráli... Kdo ji dřív měl, tak ten ji vzal, ale když byla volná, tak myslím, že ji pikovali. Asi v polovině hrách to, asi tak na 60% to vypadá, 60% jejich her byla Vinda na jejich straně. Co je zajímavé je to, že to hráli na support a ne na midlu. Ban Warlock, další hrdina silnej, na druhé straně Bane a Nightstalker, to jsou docela klasický bány, to asi není proti někomu přímo mířeno, tady z těch bánů bych řekla, že je mířená zatím jenom ta Vinda. Lešrak, další klasický ban. Jak říkám, ve spoustě hrách v drtivé většině her byl zabanovaný, piknutý byl asi jednou nebo dvakrát, když se teda dostal přes ty banovací fáze. Velmi silný hrdina. Nejenom tím skillsetem, ale i tou univerzálností, protože toho hrdinu můžete najít téměř na každé pozici. Tím, jak mu změnili talenty, je teď viable i klidně na toho supporta, protože přes ty talenty je schopný se vytlustit. A být furt tak nějak jakoby viable a ne tak snadný target je i z pozice pětkového supporta. No a pak samozřejmě jako tu damage, kterou Leštrak dělá, je samozřejmě obrovská. Jinak přišel pick Beastmastera, k čemu zase vede víceméně to téma, je Beastmaster plus Vinda, který jsme viděli v poslední hře, kde je super, že Vinda je rychlá, dokáže odchytit přes šekl víceméně kohokoliv a Beastmaster tím pádem nepotřebuje zase tak nutně rychlou dýku a stačí, když potom doběhne a dají bez problému ve dvou kill. A teď přijde akce mimochodem, můžeš pokračovat? Já myslím, že jsem svoji myšlenku dořekla, ale pokud má přijít akce, tak to trvá dlouho. Trvá to dlouho. A nebo je možný, že už řeší následující fáze piku a bánu a akorát šetří čas. Možná.
To je narušení vzorce, který jsme očekávali. Víš, doktor, zase jedna z těch oblíbených kombinací. Doktor nás nepřekvapuje. Tyhle openingy line-upů jsou si navzájem dost podobné napříč všemi týmy. Některé tam samozřejmě upřednostňují třeba trošičku jakoby odlišné hrdiny, ale Beastmaster, víš, Doktor Doom, Skyrat, pak tu můžeme přijít za toho Axeho, to jsou všechno hrdinové, kteří se v těch prvních bicích objevují strašně často. A jako nemusíme se tomu vůbec divit, ty kombinace jsou hodně silné. Jenom to odpovídá, já se budu opakovat, jo, my jsme to dneska říkali několikrát, všechno je to o té laning fázi, chcete vyhrát momentálně tu laning fázi, proto se hrajou ty dvojlinky a tohle jsou ti hrdinové, kteří jsou k tomu uspůsobeni a kteří v tom absolutně excelují. Zase ban Phantom Lancera, Sladar. To hraje Vilík, to je Vilíkův hrdina na čtyřku. Jo, takže to jakoby dává smysl. Ale proč by si Vilík banoval Sladara? Jo, takhle, oni to vlastně došit to banovali. To právě, že je pro nás novej ban, jako speciálně pro nás dva, protože my jsme Dogshit nekástili. Ale víš co? Kástili je kluci, ale... Kluci kástili hypomaniaky a tam mi to došlo, oni to v jedné hře hráli Beastmaster Sladar na jedné lince. Aha. Což mi nepřišlo nutně tak silné, jako potom, když si chodili pro ty pick-offy a Roar into... Amplify damage se jmenuje, to ulti od Sladara. Je to tak. To bylo hodně silné. To je vlastně pravda, protože ty si dáš sekerky, pak máš amplifier a dohromady, tak to musí dávat extrémní jako damage. Ty pecky byly obrovské, jo. Teď ještě je Beastmaster jel nejdřív medailon, potom ještě k tomu dodělal ty nekra. To jako na Roar umřelo všechno. Odstřel Maledict k tomu, že ještě. No jasně, a tak víš co, to už instantně jenom v tom Roaru, jenom tak jakoby samo o sobě ten Maledict, že taková failsafe pojistka, kdyby náhodou si to nezvládl, nebo musel ustoupit, tak prostě Maledek to dodělá tu práci, jo, ale většinou to zvládali bez toho. A bylo to silná kombinace, mi se to strašně líbilo. Takže tomu se chtějí vyhnout, Dogshit, typu Sand Kinga, to bude nejspíš Vilíku hrdina. To bude ta čtvrtá pozice, ten Roam, nebo dobře v dnešní době ne Roam, ale bude to spíš ta ovka. Takže hádám, myslíš, že by to mohlo duo být Doom Sand King? Jo, myslím si, že to bude duo Doom Sand King, přesně tak. Doomovi to trošičku usnadní tu situaci udělat jako zničit ten gap close nebo prostě dostat se k těm hrdinům, aby mohl dát i ten Infernal Blade, jo, protože Sand King mu tam dá to hrábnutí, aby zastavil toho hrdinu, Doom se k němu bude schopný dostat. Na začátku s ním třeba může mít problém, protože než má tu fázovku, než má ty bubny, tak zas tak rychlej není. Jo, on by musel používat vždycky Scorched Earth na to, aby někoho dohnal, jo, takže takhle musím mu to trošičku usnadnit, takže to je fajn. Možná to třeba neberme jako dogma, protože on by samozřejmě Doom mohl stejně taky se s tím Skyrat Magem a mohlo by to být stejně tak cancer. Jo, a Skyrat Mage znovu může být schopný pomoct tím gap closem tím, že dá slow. Takže, jakoby těch možností je tam více, no jo. Já se spíš myslím, to bude Doom Sand King, ale může to být klidně se Skyratem, mohl by to být třeba i Doom na čtyřku, to už jsme dneska taky viděli, jo, takže by z toho třeba mohli udělat něco jako Sand King Skyrat dokonce linku, jo, že by Sand King byl core, jo, těch možností je tam samozřejmě vícero, já si furt myslím, že to spíš bude ten Doom na core a budeme tam supportit na té lince, buď to Skyrat nebo Sand King. Nyní čekáme na pick hypomaniaků, a jakým směrem ti by se mohli ubírat, napadla mě, že by tam třeba mohla být ještě Naga, ale předpokládám, že když už si pikli Beastmastera, to by měl být ten Saberlightův hero, tak toho se asi nedočkáme, protože Beastmaster to prostě půjde pro Saberlighta. Nyx Assassin, toho jsme třeba od hypomaniaků dneska neviděli, ale proč ne, je to jakoby hrdina, který sice trošičku vypadl z toho opravdového metagameu, nebo z toho jakoby core metagameu, trošičku se dostal do ústraní, ale myslím si, že ten hrdina je stále hodně silný. Znovu dost to podporuje ten solo kill potential, který tam, nebo jako ten pick-off potential, který tam mají s tím Beastmasterem a eventuálně tím Vishdoktorem. Bude to hodně nepříjemná kombinace. Je to super hrdina proti Skyratovi mimochodem. Jo, to si myslím, že i může být jeden z důvodů, proč to hypomaniaci vůbec vzali. Jo, že třeba by tam našli jiné hrdiny, které by jim seděly víc, ale proti tomu Skyratovi to bude dost silné, jo. Uvědomme si, že Skyrat je dneska jeden z nejpikovanějších hrdinů, jestli ne vůbec i ten nejpikovanější. A je dobré na něho mít nějaký solution, jo. A možná i společně s tím Witch Doctorem bych typla. No, asi jo.
Asi jo, ještě Axel bychom tam zařadili. A víš co jo, Nyx sám o sobě je docela silný, proti Skyratovi bude extrémně silný. Takže jako proč si to nedovolit? Já si myslím, že to si klidně, to jako proč ne? Dukšit momentálně čekají na svůj pick, já bych tam očekával v tenhle moment asi spíš Midaře. Je tam Viper. Opravdu si nechávají to carry až úplně nakonec. Je vidět, že pikli silnějšího hrdinu, který není taky jednoduše gangnutelný. Protože i přes toho Nyxe, tak to by pak bylo nepříjemný, kdyby tam měli něco squishy. Korák, co bych tady měl trošičku strach je to, že Dukšit mají ve svém týmu Mambose. Jo, a teď já nechci nějak sazovat kvality těch hráčů, těch ostatních, jo, ale Mambose je takový ten typ hráče, který prostě chce být na výsluní, nebo jakoby i ty chceš tak nějak hrát na Mambose, protože prostě je to jeden z nejlepších našich hráčů, je to takový ekvivalent Mirákla na české scéně, řekněme. A myslíš, že Viper není hrdina, který by dostatečně využil jeho kvalit? Jo, přesně to je mé myšlenka, jo. To je jako Mambose je prostě hráč, který ti bude excelovat na hrdinech, jako je Ember Spirit, jako je, já nevím, Invoker, jako je klidně i ta Profeta má občas jakoby takové tendence být trošku jakoby skillful, ale Viper... Tak počkej, ještě by Vipera mohl hrát někdo jiný a Mambose by mohl jít mýpa na safelinku, třeba. Jako možné to je, klidně by se to tak stát i mohlo, já bych to docela kvitoval, aby se něco takového stalo. Dragonite proti Viperovi, to bych nechtěl rád. To je ve skutečnosti hrdina, který toho Viper docela posírá. Z několika důvodů. Viper má ve skutečnosti docela malou base damage a na prvním levelu proti Dragonite-ovi eventuálně s Quilling Bladeou si bude strašně těžko, jako si strašně těžko poradí. Jdu špatně slyšet? To já nevím, ale radši mluv spíš do toho. Jo. A možná jsem šel blbě slyšet, tak doufám, že snad jako nebyla nějaká velká gorba. Navíc Dragonite má teda, abych doplnil myšlenku, Dragonite má velký HP regen přes svou pasivku, takže Viper má jakoby komplikovanější život v tom harasovat ho mnou, ale jakoby hlavně tam jde o ty lázety, jo. Tím ještě, že Dragonite si může vzít ten Brave Fire, který redukuje damage, což Viper s tím má sám o sobě už problém, protože jak jsem říkal, má malou base damage. Ach, je to dost nepříjemný, no. Ono se to nezdá, ono se člověk řekne, no teď Viper tyho posírá jakéhokoliv mílíka, ty o čem to mluvíš, ještě má corrosive skin. No, ale tady mu tak nějak k hovnu. Takže tak. Lifestealer zabanovaný, taky není žádné překvapení. No teda poslední hru jsme dospěli k tomu, že Lifestealer jsme viděli akorát jednou. Slark. Toho jsme snad ani neviděli dneska. Zabánovaný Slark. Ale taky byl v bánu vidět, ale... Jo, v bánu byl vidět několikrát. A máme tady ten vrtulníček, který někdo zmiňoval. Mám pocit snad i před tou první hrou? Nebo před druhou? Ono vzhledem k té dlouhé pauze, co jsme měli kvůli Lackovo počítači, tak se mi ty hry nějak smísily. Spektra Mambose, to je hrdina, na které může eventuálně Mambose excelovat. Ne, že by to byl hrdina, který potřebuje moc skillu, ale je to hrdina, který bude hodně farmit a bude mít velký impact do hry, hlavně jakoby s časem, až bude jakoby víc nafarmený. A to si myslím, že je pro Mambose jakoby mnohem zajímavější než ten Viper. Takže Viper si veme Yenda, půjde tentokrát na middle a Mambose půjde na carry. Mimochodem, Jesfana si teda veme Dooma, takže to bude cool Doom, ano, cool asi story, bude, bro. Ale hlavně bude core Doom, supportění Vilíkem, protože to je ta čtvrtá pozice, takže ta původní myšlenka teda byla správná, takže jsem se úplně nemýlil. Takže feels good man, no a na druhé straně teda... Bude to Beastmaster s Witch Doctorem? A bych asi bych, to je proti čemu oni byli proti té Spectre. Já nejsem si jistá, jestli zase chceš nechat gyrokoptéru s Nyxem, je Nyx dostatečný babysitter, aby byl schopný ochránit gyrokoptéru proti dvojlince? Takhle jo, já
bude záležet asi proti čemu bude, jo. Pokud by tam ten Nyx měl být proti tomu Skyrat Mageovi, tak si myslím, že by bylo zajímavější, aby tam byl Nyx než ten Witch Doctor, protože to, co Nyx by mohl dělat, je aspoň dávat ten... Ježiš, Mana Burn? Jo, Mana Burn se to jmenuje na Skyrat Mage. A Skyrat Mage na to bude strašně guret, jo. Takže to by třeba mohlo být fajn, ale pokud by tam měl být Doom a Sand King, tak si myslím, že tam byl lepší ten Witch Doctor. Právě, že Witch Doctor půjde na offlinku podle toho, jaký zatím nabrali bude, no. Směr. Tak to vypadá, že bude Beastmaster s Witch Doctorem na offlinku, na midu budeme mít Dragonite a na safelince bude tedy Gyrocoptera s Nyx Assassinem. A proti ním na offlince bude Sand King s Doomem. Dole bude Skyward se Spectrou a na midu bude Viper. Máme tady nějaké technické pravděpodobně? Už píšou go, takže asi se dočkáme rychlého zase začátku. Znovu začátku. Znovu zrození začátku. Já si myslím, že na co by se Hypo měli zaměřit, asi je to ten matchup toho Nyxe. In my honest opinion, měl by se ho snažit dostat tomu Skyrat Mageovi. To si myslím, že je hrdina, který s ním bude schopný jakoby nejlíp něco dělat. Tak uvidíme, jak to nakonec nemečapujou. Zatím to teda vypadá, že skutečně Doom a Sand King udělají dvojlinku a půjdou na top. To ve skutečnosti bude proto Gyrocopter, s Nyxem dost nepříjemný. Ale jakoby... Ono se to nezdá, jo. Si řekne, že Gyrocoptera je rangeák, jak může Sand King Gyrocoptéři obližovat, ale ono... Ta range je příliš malá, ten Sand King skutečně Gyrocopteru dost vysílá na lince. A vzhledem k tomu, že ona... nemá velký HP pool a armory proti Sand Kingovi jsou tak nějak k ničemu. Tak Sand King jako je jeden z velkých counterů Gyrocoptery na lince. Jo a ještě v kombinaci s tím Doomem... Au. Jo, a to je třeba situace, kde bych ocenil být tou Gyrocopterou, aby za mnou stál radši Witch Doctor než Nyx, protože Witch Doctor by to mohl hrát jako posledně, Hyrule jsme viděli, že hrál build 1-1-1, že si vzal hned na druhém levelu Voodoo Restoration, aby ho mohl healovat, to si myslím, že hrálo na to Nyx docela s velkou roli. Nesporu, mimochodem, Vidík už přidotoval se Sand Kingem, je tam společně se Spectrou a Skyrat, oni dokonce by mohli udělat trojlinku. No, a jako proč ne, já si myslím, že ten Doom by mohl zvládnout i solo proti Gyrocopterovi a Nyxovi. Já bych řekl, že to je možné a takhle zajistí hlavně té Spectře dost slušnou linku. To je pravda, to ve výsledku navazuje i na to, jak jsme se bavili o tom, jestli dvojlinka Gyrocoptera a Nyx je dostatečně silná proti protivníkově dvojlince, ale je pravda, že tam může zůstat Doom, těžit z toho ty expy, goldy vlastně on bude mít... z toho Devouru a můžou mít Spectru, u Spectry trojlinku, takže bude mít safe farmu. Proč ne? Jo a tak ono se to jeví docela logicky, jako koukej na to, on ten Doom tam očivně je schopný nějak kontestovat tu linku, když už jsem z té první creepy, vy už bude mít vlastně skoro druhý level, tyjo, že on se k těm expům dostává v pohodě, takže ta sázka na to, dobrý double stun od Vilíka, tady by možná Beastmaster mohl být potenciálně v problémech, Vilík nakonec utíká pryč, by se nejpadla se bude muset modlit na to, aby to přežil Hyrule, to je na první level z Voodoo Restoration, nejspíš zachraňuje, fakt že jo, nice ty vole. Kde jste hejtři tyho Voodoo Restoration na prvním levelu, tady Hyrule odhadl fenomenálně situaci a myslím si, že si nechával ten skill point teda, co nejdéle volný a teď opravdu Sabra zachránil ten heal. Bylo málo, umřel by no. Hezké sekery od Sabra, to ukradl ten půl. A dívej, tam tři rangeáci se mu tlačí pod věž, tohle bude spousta jednoduchých expů pro kombinace Hyadlo Saberlight. Půjde se nahoře na Jesfanu. Ten se vůbec nebojí, ve výsledku v jednu chvíli vypadalo, že tam půjde až za tier jednotku. Tier jednotku? Ano.
Týr jednotka? Týr jednotka. Se z tebe stala Slovena. Však to není nutně jenom slovenský. Na spodu koukej, na midlu koukej, protože mé rozjetí na to DKčko, přišel tam vlík se stunem a jakoby nezabiju DKčko, ale je to zase nějaká value damage, kterou do něho dává. To padá docela dost. Nemá to úplně nejjednodušší, ale už má dvojkový Dragon Blood, takže healuje se docela, to je 17 HP regen. To je moc hezký. Na spodu možná další akce si vybíhají, vypadá trošičku v nesnázích, vylíkat přijde s tím stunem. Moc hezký stun, káska nebude úplně stačit, ta je totiž jedničková. A Sabrelight se musí hodně stávat pryč. Hadlovi za chvíli dojde mana, on ho nebude schopný přehýlovávat. Sabrelight ale stále ještě žije. Přichází další stun od Vilíka. Přežije tohle Sabrelight nebo nepřežije. Sekery se vrací, ale nebudu schopný dostat dostatek damage. Takhle Sabrelight umírá. Teď ještě dokonce hantí Hadlo, nejspíš to možná taky. Chtěl ještě dávat kásky, ale nakonec neměl dostatek many. Se ještě zkouší Sabrelight tady vracet a dávat nějakou damage do Ashishe, ale bylo to jenom využití regenerace spontány, nic zázračnějšího. Nahoře si tam Jestfana chodí pomalu, tak jako kdyby byl support Dire. No, ale tady ale bude ve velkých nesnázích, tohle nejspíš nepřežije. Rozdal ještě aspoň nějakou value damage. Ale prostě umřel, no. Ale jako koukej na to, tyjo, ty hrdinové proti němu mají čtvrtý, třetí level. On je sám na třetím a tři a čtvrt levelu má. To je ve skutečnosti spousta. To je už si velká spousta, jak jsme tady s tomu vstal. Není to s velkým takem, no, velik těch vypadal na spodu AFK. Tam nechala docela slušnou damage od Sabrelighta. Tím, že Beastmaster už má třetí level a ten Witch Doctor už má taky třetí level, má ten Maledict, tak teď jsou schopni tu linku kontestovat podstatně víc než předtím. Ale jde to docela poznat, přece jenom Skyward Mage nemá žádné armory, že jakékoliv sekery, které kolem něho proletí, mu dají opravdu spousty damage. No, když se podíváme, tak Gyrokoptera se má mnohem víc. Na sporu rozhodně od Vilíka, ale on by se to mohl otočit možná ještě proti němu. Dobrý double stun. Musí ale utíkat, si právě zkoušel dávat aspoň nějaké sekery. A jo, tady v problémech, ještě si dává ten hýlek. Uvidíme, jestli mi to bude stačit. Mysutý Maledict nebyl úplně cool, mám prostě nakonec zeme ten lázit. Hašiš, snažíš se ještě hantit, Sabrelighta. Nejspíš odporti pryč. Ne! Dobrý Borrow Strike, hezký Vilíku. A double kill pro Mambose. Double kill pro Mambose, to je začátek, který by si přál. Možná se mu to začátku ani nezdálo reálné, ale koukejte na to, tyjo, proti tak těžké lince, která to původně měla být. Lázi tu... Každopádně Mambos už má 4 killy dohromady, takže sice je pravda, kily, že na lázi ty vyhrává poměrně dost Gyrokoptera, ale zase Mambos má 4 killy. I když takovýhle early killy, nevím, jestli se vyrovnají úplně koukej na to, Jestfana v problémech, ještě na něj za chvíli poletí raketa a už ho zastunovala, ještě se čeká na další impale a Jestfana padá. Chví dodělal ten čtvrtý level. Gyro hlavně dodělala šestku. No, a to bude nepříjemné. Tam si myslím, že kill potential je o 100% větší. Na spodu mimochodem další kill na Witch Doctorovi. Já... Jo, jenomkrát jsem vzal Hashish, ten kill si myslím, že to znovu mám Ambos, ale ne. No a abych se vrátil k té Gyrokopteře, tyjo, s tou šestkou má obrovský kill potential proti tomu Doomovi. Jakmile on nebude mít na cooldownu Scorched Earth, jakože teď si ho použil v lese na farmení creepů, tak nevím, jak bude schopný vyběhnout z cooldownu. Mambos má hotovou tradu, za chvilku dokonce poletí Aquila. Tohle je hodně... Nahoře tanky oriented spektra, no... Dokonce Gyrokoptera nemusel ani vyhodit cooldown, ale stačil akorát Maledict a Impale od Nyxe a Doom umřel. Jo, a jak se mu ze začátku dobře dařilo mít ty XP, tak tím, že už umřel jsem po třetí, je to fakt. Jak třetí smrt, tak si to trošičku pokazil.
Myslím, že tím gyrokoptéře dal nejenom ty goldy nebo tu freelinku, kterou prostě gyrokoptéra tak nějak musela mít. Tak teď ještě k tomu mají ty killy a to není vůbec příjemné. A dívej na to, jo, oni... Tam jsou dokonce připraveni, víš, doktor s tím Nyxem, oni by ještě chtěli Jespanu zabít znovu. A já si myslím, že můžou, teď dokonce to gyrokoptéra vyskautuje, bude to vidět. Doplnila si manu přes kleritu, ona by tam mohla klidně na cooldown začít iniciovat a kluci to měli být schopni zabít. Jo. Já nevidím úplně scénář, že by to Doom měl přežít. Dívej, na to Harlow už vybíhá, letí káska, letí raketa, cooldown už tam je, Maledik nádherně načasovaný a je to další smrt na Doomovi. Tohle je ale strašně důležité, jo. Doom je hrdina, který přes Devour může relativně snadno se jakoby scalovat a farmit. Jo, i přesto, že má třeba horší linku. A pokud mu tu linku uděláte jednodušší, tak no, je to prostě problém pro vás. Jo, a tím, když ho takhle zajebete, tak jako co Doom přinese reálně do té hry, pokud nebude mít XP a goldy. Jo, je cool dát Doom, ale člověk by čekal trošičku i větší impact od Dooma, no, nebo chce být větší impact od Dooma. Tady jsem teda přišla o kill na gyrokoptéře. Na této povílince, kde se rozhodli pravděpodobně, že i tu gyrokoptéru budou muset trošku strestat, aby to nemělo tak jednoduchý. A dolů no, přišel Dragonite. No, dolů Dragonite a on byl scoutnutý. Nejspíš Mambusem, kdo tam dal. Ale oni jenom vědí, že tam někdo je, ale... Dobře, už ví kdo. No, on portil pryč, takže to je v pohodě. Dragonite si tam popnul lůčko a hurá do pušování. Na druhé straně mapy, na midlu, zkouší pushovat, gyrokoptera tam na něm naportila, že by to chtěla bránit. Je tam ale připravený vylík, je tam připravený hašiš. Nebudou bránit svého Vipera, eventuálně se pokusí o nějaký engagement a dojít k nějakému dokonce, no. Spectra je nedaleko, Mambos by se nejspíš taky chtěl připojit do tohle fajtění. Mimochodem volí ten klasický build přes Threadu Aquilu na... Ježiš, pane, mi vypadl název tomu. Na Blade Mail. A pak nejspíš bych chtěl... Pak by nejspíš chtěl tu Radianci. Jsem to už dneska viděl několikrát. Skyramage misnul ten... Slow, tak to je celkem nepříjemné, ale vylík byste jim měl dávat pozor. Hned trojice hrdinů, kteří by byli schopni zabít oba dva ty supporty. Jenom by se blbě pohli. Beastmaster má mimochodem ready ultinu. A Roar na takovém Scarlet Mageovi nemá úplně moc velkou šanci na neúspěch. No a dívej, on je připravený na topu, on by chtěl najít Jespanu a toho nejspíš i najde. Tam schovává v lese, už dokonce vidí. Dobrá ultina, začátek. Jo, která je ale zaslouvovaná. Nemůže se k Doomovi dostat, už tam ale letí raketa. Sebrat se dodělá tenhle kill. Mumbles je tam zavřený v těch stromech, tady nevím, jestli má úplně šanci přežít. A on už má použitý, teď už čeká akorát ještě 3 vteřiny na ten dagger. Prošel se k Willemblade, už si dává ten spectral dagger a snaží se dostat do bezpečí, že se mu nakonec povede. Přijde ještě nějaké TP. O, je tam ten kurý, on tam vyskautuje, ale oni nemají jak přerušit. On nakonec zabije těma sekerama. Aj. Sekery budou ten stačit. Ten kurýr to byla taková schoda náhod, no. Že zrovna letělo kolo, skoro to až vypadalo, jako kdyby ho tam poslali schválně, aby to tam vyskoutil, ale... A víš, já bych se skoro sadil, že to bylo snad i schválně, já si nejsem jistý, jestli na to někomu něco došlo. Já myslím, že nesl něco Dragonite-ovi. Jo, já nevím, jo, tady si nejsem úplně jistý, takže nebudu se moc hádat. Ale jako bylo to hezky zahrané, využité, ale mě jsem nečekal, že ty sekery ho opravdu instantnou, že ho dodělají, to bylo super. Na midlu nad Viperem se stahují trošku mračné, tam ty trojice hrdinů, která by chtěla krev, chtěla by zabít toho Vipera. Já nevím, mimochodem celkem nedotknutý. Má jeden kill, jinak má 0-0 k tomu. Farmy jako docela slušné, je tam na čtvrtém místě networku od toho Dragonite'a. Jsou nějaké 200, to je prakticky nic, ale už tam iniciace. Stun od Dragonite'a, je tam Roar, sekery, z tohle se nemá šanci dostat, pouze. Ultina na gyrokoptéru, ale je taková jenom propagační, aby se neřeklo, ale z toho nic zajímavějšího nevyroste.
Kluci teda pušnou tu věž, to vypadá nahoře, se pokouší Radiant o nějaký trade, ale nemyslím si, že budou pušovat dostatečně rychle, zatím na to asi nemají úplně itemy. Hlavně tohle je taková ta pitomá situace, kdy ty si pekneš Vipera, který ti tak nějak má stompovat ten early game, který ti má vyhrávat tu linku, potom se přetransformovat do nějakých těch pushů a early engagementů, kde prostě si sebere ty killy a bude cancer. A částečně se to podařilo, on ten middle docela zvládnul a má farmu a pak najednou ty ho umře a ty zjistíš, že když s ním chceš něco dělat, tak už se začíná dostávat nějak do pozadí, nevím jestli úplně bude schopný, Doom někdo umírá, mimochodem na to pugenkick na Dooma. Nyx využil svoji šestku a ještě měl arkánu, takže za chvíli bude mít znova Into Maledict a smrt. Jo, to je dost nepříjemné, to je dost nepříjemné duo, no, co ní můžu... No, doktor, pozdrav, víš, doktor, dodělal šestý level. Devarda připravená, co budeme zabíjet? Možná na midlu toho Vipera, přišla Kaska, přišel Maledic a to je všechno. Oni si asi úplně nejsou jistý, kde teď aktuálně jsou, tak tam nechtěli lézt poblíž tomu higher groundu. Next tady nejspíš bude chtít něco scoutit, ne, 40 hrdinů našel. O, tady Dragonite trošičku v problémech a dokáže vyběhnout dostatečně včas. Teď to bude fenomenální Kaska, nevím, jestli 40 hrdinů. Next to dobře proskočil, našli tam toho Nyxe. Tam dostává ještě na sebe sekery. Myslím si, že Nyx nepřežije, oni by možná chtěli hantit dál. Doom si to nakonec rozmyslí stejně jako ten Sand King, takže... Tady minimálně nic, teda... Ale koukej na Sabra, Saber se snaží běžet za tím Doom, ale nebude mít dostatečný moment speed na to, aby ho dohnal. Vylik tady přemýšlí na nějakým fightěním, jenomže on z toho točí proti němu. Roar into Dragon Formana Dragonite-ovi. Berou si tenhle kill relativně zadarmo. Oni teda nemůžou pushnout tu T1 na midlu, tu už zvládli, takže se musí přesunout na midlu. Ta věž má nějakých 320 HPček, jo, takže to nebude asi žádný velký problém, dívej na to, že tam dokonce jdou i bez těch creepů, jenom prostě aby využil tu ultinu, on je dost tanky na to, aby si to potankoval sám, když mu tam ještě přijdou ti creepové a Beastmaster na pomoc. Tohle bude zase, jo, věž zadarmo, oni to nebudou chtít dokšit nějak bránit, oni asi v tenhle moment ani asi nemůžou, jo. Nechávají Spectru farmit. Její nejspíš teď dochází ten Blademail kurýrem, jestli se nepletu, je to tak, že se vrací pro něco? Jo, Spectra na portě do báze, IC. Proto se kurýr teda vrací do báze. A tohle máme bude tady Smoke. Smoke přichází? Ano. No Spectra, snáhle by si mu nejspíš mohl něco rozjet. Spectra se tam snaží vybrat vzadu nejdřív toho Vigil, která se jim povedlo, když ještě DKčko na sebe dostalo Doom, to už je tam obložení třech hrdinů, tady už asi není úplně reálná šance na to přežít. Nechali Mambosovi tenhle kill. A je to najednou 3-0, moc hezky zahráno, já jsem si říkal, jestli něco nevytvoří, protože Hound byl ready. Věděli, že Dragonite nemá formu, ideální příležitost na to něco vyzkoušet. A ta Spectra má Blade Mail, s Blade Mailou se jí taky bude určitě líp prát, že jo? Jo, tak určitě, jak říkám, jo, na to dodělala, těsně před tu akcí, ona vlastně portila do báze pro zbytek toho Blade Mailu, aby se pak mohla zapojit. Jo, využili to absolutně fantasticky, dobře si to načasovali. Ještě bylo super, že jí nechali ten kill na tom DKčku, tak aby ona mohla dodělat, nebo získat ty bonusové goldy navíc směrem k té Radianci. To pro ní bude dost důležité. Jakýkoliv goldy navíc jsou super. Gyrokoptera, jo, pozor jo, Gyrokoptera, klasické bubny jo, to není věc, která by nás asi úplně překvapila, ale to, že rovnou jde do Agáče by mě nepřekvapil, Agáč je teď jako docela moderní item, ale rovnou BK bot jo, jak moc je Gyrokoptera postraná, já to řeknu na plnou držku, jak je postraná a jde rovnou do BK bot jo, žádný takové to, ještě chci Psycho, abych mohl fightit, abych mohl farmit, no, nebo já nevím, Agáč, abych mohl víc farmit, nebo blesky před tím Agáčem a takové podobné věci. Ne, jde rovnou BK, bo. Tady byl vyskoutěný Skyred pravděpodobně tím Nyxem, který teď bude používat Vendetu na cooldown a bude chodit po enemy jungli, hledat nějaký killy a s pomocí jednoho, dvou kamarádů prostě je budou vybírat. Ideální scénář pro ně. Určitě.
Ještě na spodní lince se tvoří nějaký push ze strany hypomaniaků, už tam přichází DKčko, mimochodem s Arkandrou, na to nejspíš bude chtít použít Dragon formu. Už se tak děje, iniciace na Sand Kinga okamžitě padá, stačil jeden roar a co mohl udělat proti takovéhle 40 hrdinu, absolutně nic. Hypomaniaci si v poklidu přichází pro tu věž. Ta už je teda dole. A oni možná by mohli zkusit kontestovat high ground? Ne, nakonec se stáhnou, nebudou riskovat nic, prostě si vzali věž, použili velké cooldowny a stahují se pryč. Jinak Velík už je poměrně blízko k dýce, což by taky mohlo dost otočit tu jejich hru. Chybí mu 250, takže... No, a oni na ní čekat úplně nechtějí, oni. Oni nebudou čekat, přesně tak, co já to koukám zrovna jako ty, oni si dali smoke a jdou si pro ten kill. Na jednu stranu docela odvážné, protože jak jsi to řekla dobře, jo, on má těsně před tou daggeru. On dokonce poruší ten smoke jenom, aby mohl farmit. A z téhle creepy skutečně ten dagger bude mít a... Nevím, no, ale možná mohli na ten smoke počkat, dát si ho kousek později. Možná, že to byl nějaká trošku miskomunikace, že dali smoke, načež Vilík řekl, potřebuju díku. Je to možný, on si už posílá, nebo s tou daggerou si chce poslat i smoke. Takže to nejspíš zkusí znovu. Na nějakou další akci, ale... Nyx je docela blízko tomu místu, kde by eventuálně... No počkej, on pinguje na spodek, oni by chtěli zabít toho Duma. Tam přichází víš doktor, on by tam stačil, kdyby tam dal Malika do Vardu a myslím, že Dům může umřít. No, hezky. Nyx tam zastaví to TPčko, ať Čespana se pokoušel o cokoliv. Kill z toho teda nebude, ale je to takové... Ale počkej. Dělá... No, DKčko tamhle přijde s DDčkem, tohle není úplně příjemné. Nemu chyběl nakonec drain, na to by se něco mohlo stát. Obrovská akce, DKčko na sebe nedostane Dům. Oh, pozor, tenhle stup byl absolutně fenomenální, tam přichází Grok, teda BKmu, tahle damage je úplně obrovská. Už tam padá jak to spektra, jak ten Skyrat, Sand King vybraný zrovna tak Doom na Nyxen se musí stahovat. Viper nemá šanci, když dostal na sebe Roar a poslední přeživší ze strany Dokšidu, že akorát ten Doom. Tam velký hunt, nakonec přeruší, nebudou to zkoušet. Nyx Doom dokonce i přežije. Dává heal na tu gyrokopteru, aby se eventuálně mohli pokusit o high ground push, ale nebudou to zkoušet. Stáhnou se pryč, gyrokoptera potom BK už má na kliky agáž, takže přece jenom se k němu dostane. No vypadalo to ještě docela zajímavě, když Spectra rozhodil haunt. A byl tam docela slušná iniciace, nebo slušný postup, ale... Jo, co tam dalo ten stun tomu Doomovi, myslím, že s Viperem to bylo, nebo s tou Spectrou možná? Si ani nejsem jistý, co to bylo, ale to byl úplně nejdůležitější moment ve skutečnosti. Doom už kásil jeho ultimátku a to by mohl ten fight ještě dostatečně zvrátit, protože on to zase chtěl dát na to DKčko a neměl v ten moment vyhozený ani stun, ani brief fire. Well. No, Nyxy taky budou muset dávat pozor, protože oni tady... Bilik netrafil stun. Je vyskautovaný ještě tím Nyxem, který je tam ve Vendetě. No, oni o Vilíkovi tuší, ale na tom spodu. On je tam furt vypingovávaný tím Nyx Assassinem. Ještě ten Carapace into Impale. Tohle je trošku annoying pro toho Nyxe. A pro toho Sand Kinga. Spectra staví to rádlo, ale ještě jí chybí docela dost. Takže na to si musíme počkat. Já si myslím, že na to budou i čekat Dokšic. Že oni se nebudou spouštět do nějakých větších akcí a nechají Mambosy dofarmit. Jo, já si myslím, že pro ně v tenhle moment jediný zajímavější target je Roshan a ne ve smyslu, že by ho oni udělali, protože oni na to nemají úplně line, oni to nemají čím hitovat. Ale spíš, aby si ho ohlídali, aby ho neměli enemy. Jo, že oni se budou spíš vyvarovat nějakým akcím ve smyslu, aby někde neumřeli ve velkém, nebo aby dělali velké. No jako, dobře, oni možná smoke třeba vyzkouší, protože furt jakoby mají prostředky, jak se prát, jo, ale asi nebudou zkoušet něco vložně
zoufalého, že za každou cenu pojďme se smouknout, ale prostě budou se snažit Mambusovi dát co nejvíc prostoru. Jo, a já si myslím, že jim to oddálení hry i vyhovuje, jo. Spectra je ultimátní late game carry. Za těchto okolností si myslím, že ani nemají moc možností, protože prostě Spectra nebude mít impact tak velký a furt ty fighty budou více či méně 4v5, jo, vzhledem k tomu, jak nafarmené ty kóry jsou na straně Hippos. Jo, a Spectra nebude schopná jakoby dorovnat tomu impactu. Ale to vypadá, že kluci se budou minimálně snažit pushnout nějak, pokud možno safe, tu věžku, protože asi nechtějí úplně, aby ten fight dopadl jako ten minulý, ale je fakt, že když budou opatrný a budou stát supporti vzadu, nebo minimálně hajadlo, tak fight pořád můžou bez problémů vyhrát. Na zbytek Dragonform jdou Hippos do Rošpitu. A ten Rošan docela teče. Jo, tak to je tam... Jako ta Dragonforma sama o sobě je dost dobrá na dělání Rošana, jo, a Beastmaster tam má ještě i ten medailon, takže... pozor, tenhle Hound, co z toho nakonec zejde, je tam Aurora Duma, ten bude vbítý ještě předtím, než použije svou ultimátku, je tam Vyžotr ve velkých problémech, nakonec bude zabitý Rošanem. Hezky, pěkně, Hašiš, ten už tam přijde tak nějak tak trošku na feed, nebude schopný u té stále akce, a teď jenom Mambos se bude muset modlit, aby tam nebyl ještě vybraný. Hantit nebudou, vemou si toho Rošana. Aegis si bere Gyrokoptéra. Tohle byla hodně pěkná akce. Asi MVP bych dala Beastmasterovi za roar na Duma, který jim ve výsledku zabezpečil to, že Doom nestih dá Doom. Samozřejmě cooldown tam byl taky důležitý, protože to rozdalo ten damage, ale... Roar byl klíčový. Jo, a Gyroška je v tenhle moment opravdu huge, oni nemají vůbec odpověď na to její BK, bo. To oni nejsou schopni ty dusty starší, ale prostě budou hodně, to ten prostor dostal impale a nebude moc přežít, ještě tím by se tady měl dávat trošičku pozor. Ale to už Hippos nebudou zkoušet, ale pozor jo, Beastmaster už má zase ready roll, oni budou chtít bojovat, oni budou chtít ještě nějaký kill, ideálně přesně, než půjdou na high ground. Oni hlavně mají i tu dragon formu, takže mají dragon formu, můžou začít tak ukusovat věž. A koukej na to, Boom to nešetří, popuje dragon formu a hura na high ground. Těch spellů, jak brání high ground, tam není úplně dost. Nikdo tak může efektivněji něco pušovat a dávat damage, jasně ten Skyrad, jinak Spectral Dagger, moc jsou cool. A dívej na to, tyjo, ty Raxy padají strašně, jako tam dokonce trojkové nekladl Beastmastera, takže o to horší to je. Spectra mimochodem má Radiance, ale nemá Hound, to je trošku slabé pro ní. Teď se Hippos stahují, možná jedna tam bude chtít nějaký ti retorku, jenomže koukej na to, pokud to je BK na Gyrokoptéře. Doom zase vypnutí předtím, než vůbec dokázal zdát svou ultimátku, jen ta je na ústupu, dostane za chvíli impale, ještě Maledik, Varda, tak tahle to definitivně spečetí velký epicenter od toho odvilíka, ale to už nic nezmění, ti hrdinové jsou až příliš tlustí. Tohle vypadá na minimálně další stranu, jestli se nepokusí třeba i o tu poslední spodní, třeba to mohli sebrat, víš. Jak to nakonec zapadne, no. Takhle, když na to koukám, tak bych to spíš odhadoval na to, že spíš si vemou jenom tuhle stranu a půjdou pryč. Každopádně oni mají už takový náskok v netvortu, že si nejsem úplně jistá, jestli... Ale dobře, nebudu říkat, že není cesta ke comebacku, protože v Dotě neexistuje hra, kde by nebyla cesta pravděpodobně. Vždycky může někdo vysrat, ale... Takhle to zatím vypadá, že ta hra nebude mít dlouhého trvání. Jo, tak ten rozdíl 18 000 je propastný a víš co, ve chvíli, kdy... Hlavně bychom měli posuzovat ty protější carry, tak mezi Gyrokopteru a Spectrou je 6 000 rozdíl.
A to někde prostě musí poznat, jo, a Gyrokop teda třeba nemusí vypadat úplně scary tím, že má v vozovkách jenom backup a gáč, což jí nedává úplně damage, ale problém je hlavně v tom backupu, oni nemají žádnou damage, kterou by zabili Gyrokop, kterou už si pochne backupu. Vy jste teď asi neviděli, jak jim Nyx odblinknul. Ne, jsem neviděl, jsem sledoval tu Gyrokopteru. Oni ho tam chytili a... No a ta iniciace na... Ty jašišmarja, ten se rozplynul. Sandos to teda dostal solidně. No a Naples jdou na tu spodní linku. Oni si budou chtít jít pro tu spodní stranu, tu poslední. Dokšit se naopak připravují na to, aby to bránili. Nejspíš budou chtěl udělat co nejvíc prostoru pro svého Sandkinga, tak aby se nemusel buybackovat a měli ten buyback potom připravený na nějaké další brání. Ne, nakonec se to nebude dít. Měli rovnou buybacknout Sandkinga a budou zkoušet. Moc hezký prostorek na dva! Spectra Ultina, uvidíme, jak ho se nakonec vyberou, že Grok teda popuje back a jdeme na to, jak to rozhání, ten damage je tam mraky. Spectra musí back, Viper musí back a ty flakanony, to je neuvěřitelné. Super káska se tam odrazuje mezi Sandkingem a Viperem, to spečetí oba dva killy. Je to GG. GG. Ještě vylíp tam káska, to prostě. To už bylo jenom pro diváky. Mně se líbí se Neo připomínka, že Hayato celý minulý týden trénoval boční rotaci při hodu kasky, aby se to správně odráželo. Jako bylo tam několik situací, kdy opravdu teda zasářil se s těma kaskama, no. Co k tomu říct? Asi nemám úplně dojem, že by Dokšit v nějaký moment měli vloženě navrh. Mám pocit, že hráli jakoby dost defenzivně ve prospěch své Spectry, aby dokázali na farmy. Viper, a tak ono Viper, se Spectrou ani moc ofenzivně jakoby nemohli zahrát, hrát, jo, nemůžeš. Ale jakoby na co jsem chtěl narazit je ta neúčinnost toho Vipera, protože on sice zvládl linku relativně dobře, ale potom se nepřetransformoval v takový ten nepříjemný target, který ti bude běhat po mapě, bude na tebe plivat ty jery a bude tě zabíjet, víš co? Že nikdy nebyl taková ta hrozba, takový ten bullshit, který snowboarduje a ničí tě jak kde může, jo. Bylo to dané samozřejmě několika faktory. Mám pocit, že byly možná i lehce outpiknutí, ta Spectra. To, že musí hrát bez Spectry, tady vlastně nehrálo do karet vůbec. Jo, ten lineup, který měli Hippos, je mnohem lépe early game založený, takže byli schopni lépe fightit. Tím bych to asi nechal. Můžeme dát nějakou kratičkou pauzu, asi jenom odskočím, než se tady dostaneme do dalšího lobby. Možná už by eventuálně mohlo být, je to tak. Tak, heslo zadáno. Tady dávám join. Tak já nevím, ono vypadá, že by se to možná mohlo velmi rychle spustit. Já si myslím, že si dáme jenom nějakou krátkou reklamku a... Krátká reklamka, to zní dobře, krátká reklamka. Budeme píte Monster, píte Fantu mimochodem. My tady jsme na Fantách a Monstru celý den a zvládáme to, nejsme unavení skoro. Akorát máme pocit, že naše tělo se skládá už čistě jenom z cukru. Čistě jenom z cukru, no. Takže ty ještě s těma koblihama není to úplně ideální kombinace. Maminky by nás asi nepochovaly za dnešní stravu. Kdybyste někdo chtěli, tak tu... Jsou ty koblihy? Už nejsou koblihy, koblihy zmizely. Koblihy byly dojezeny. Ne, tady jsou koblihy. Ještě máme čtyři koblihy. Ještě máme čtyři koblihy. No, mohli počkej, bysme... já si jdu odskočit, ty se tady můžeš bavit o koblihách. Mohli bychom udělat... nějaké rolování o koblihy. Každopádně... To by fungovalo jenom v moment, kdyby na Vygames někdo se mohl koukat na tenhle stream a reálně by se dozvěděl, že se může dojít pro tu koblihu, no. A ještě by muselo být reálné, že se sem vůbec dostane, že ho sem někdo pustí. Koblihy nerolovat, dobře. Jinak Splitterek, pokud vím, není v chatu, protože je tady někde na Vygames.
Nebo minimálně taková fáma tady proběhla. Ale já jsem ho osobně neviděla, takže nemůžu potvrdit. Každopádně já vám tady pustím na chvíli hudbu a pak se vrátíme.